Ano, jsem ostříhaná. A to je strašně podstatná informace, bez které byste se neobešli. Jo, to nikdo z vás nečekal. Co? Že další video bude viz. Já taky ne. Jakož poslední filmová animovaná adaptace z videa jednodílné mangy nám zbývá na natočení, tak to udělám, ať toto video mám definitivně z krku. Jdeme na to. Zdravím lidi, vítám vás u nového videa a dnešní video je, ano, opět viz, nebo teoreticky doplnění videa jednodílné mangy. Jak jsem v úvodu říkala, tak ve videu jednodílné mangy nám chybí, nebo teoreticky nezmínila jsem anime, nebo ovu, gyo. Nebyly ryby. Tak napravuji svoji chybu. Jediný důvod, proč jsem to v tom videu nezmínila, nebo já jsem to zmínila, nebo takhle, já jsem to ve scénáři měla a ve videu jsem to řekla, ale pak jak jsem to stříhala, tak jsem to teda vystřihla, protože mi to přišlo, že to není důležitý, jelikož ano, je to OV. Pokud nevíte, prosím vás, co je formát OV, což myslím asi, že víte, ale to je jedno, já to stejně řeknu. Tak OV je prosím vás jedno nebo více epizodních dílů, kterých je typický, že jde o pokračování nebo znovu obnovení děje oblíbeného anime či mangy. Obvykle s odlišným dějem od toho původního děje. Mang, prosím vás, které byly oblíbené, ale ne natolik, aby se právě staly jako samostatné anime, dostaly právě svůj OV díl. A jo, to je zrovna náš případ. A s mangu, ryby nebudu nějak více popisovat, všechno je ve videu, prosím vás, jednodílné mangy. Ale jenom ve zkratce, jde o to, že Japonsko čelí útokům, no spíš nájezdům hnusných, rozkládajících se mrtvých těl ryb s nožičkama, které jsou vlastně stroje, který pohání plyn z těch těl. V manze je hlavní protagonista Tadashi, zatímco v anime, nebo chcete-li ovu, máme to vyměněné. Ano, skutečně v anime, nebo v té ově, máme místo Tadashiho jako hlavní protagonistku Kaori, což je Tadashiho přítelkyně, no, nebo spíš snoubenka. Já jsem tuto ovu viděla naposled, no, už to nějaká doba bude, což znamená, ano, hádat správně, musela jsem se na to podívat znovu. Tuto ovu vytvořilo studio Ufotable, které například vytvořilo oblíbené anime a to Kimetsu no Yaiba. OVA měla původně být 14. prosince roku 2011, ale kvůli zpoždění a kvůli komplikacím ho vydali až 15. února roku 2012. OVA trvá 75 minut. Pozor, začíná spoilerová část. Jak nečekaně oproti manze, tak OVA, nebo chcete-li anime, začíná úplně jinak hned ze začátku. Ze začátku jsou totiž naši dva hlavní charaktery, tedy Kaori a Tadashi, od sebe oddělení. Kaori sice ano, je v Okinavě, ale Tadashi zůstal v Tokiu. Kaori je, prosím vás, v Okinavě se svými dvěma kamarádkami. Celkově podobností anime s mangou si všimnete fakt v takových maličkostech. Například, že Tadashi je ve studiu, nebo třeba toho prstínku, nebo třeba toho typického pachu, když vešly vlastně naše postavy poprvé do toho domu, který teda oproti manze Kaori teda teďka snáší dobře, což je logické. Stejně jako manga, tak ani anime, nebo OVA se s úvodem nějak nepárá. S úvodem jste totiž okamžitě hned vtažení do toho problému a do té problematiky s těma rybama. A doslova jste hned od začátku jim vydání na pospas a musíte řešit ty problémy společně s vašimi postavami. Musíte prostě řešit to, jak jim uniknou. Mně se to strašně líbí, že se tam zbytečně nezdržujeme nějakým úvodem, kde se to všechno vysvětluje, je stejně prostě se vám to vysvětlí během toho děje a nezdržujete se začátkem, kde máte strašně dlouhý proslovy a kde prostě musí vám za každou cenu vysvětlit, jak to s těma rybama je, přitom, že to jako tak nějak víceméně pochopíte z toho děje a stejně vám to pak ke konci, nebo ke konci, ono je to uprostřed děje, no prostě je vám to vysvětleno. Upřímně, jelikož je Kaori hlavní postava, tak logicky se nemůže chovat stejně jako v té manze. Znamená, že to není prostě ta uječná, ta rozmazlená holka, kterou jsme poznali v té manze, ale v té ově je prostě jako Tadashi. Prostě jednoduše řečeno je normální. Upřímně, není to špatně a myslím si, že většině z vás asi bude vyhovovat ta Kaori v té ově. Ale já se v tomto přikláním na stranu mangy, jelikož vzhledem k mým kritériím je to docela nudná a obyčejná postava. Zatímco v manze to byla aspoň sranda číst, jelikož co si budeme, bylo to většinově funny číst a chápat víc, jaká je to osoba a jaký má charakter.
Zatímco v té Ově je to typická hrdinka, která se obětuje pro všechny a všechny musí zachránit, nebo minimálně Tadašiho. A to je prostě už nuda. No, co si pamatuju, tak když jsem to viděla poprvé, tak jsem měla úplně odlišný názor oproti tomu, co teď tady říkám, ale teď to prostě vidím takhle. Docela podobné je souběžnost děje v manze i v anime. Opravdu, když je tam jiný kontext toho děje, tak v manze je to podobné. A to, že naše dvě postavy, to je Kaori a Tadashi, se právě taktéž vrací zpátky do toho Tokia. I když máme jiný kontext toho děje, tak se to prostě s tou souběžností shoduje. V manze je samozřejmě v anime úplně jiná dějová linka. Kaori to má samozřejmě podobné jako Tadashim právě z mangy. Jakož vzhledem k ději, na některé věci, co se děly právě v manze, nebyl čas. Tak díky tomu se to právě vyplnilo jinými postavami, které se tam přidaly. V našem případě je tam třeba postava Aki, který byl úplně dokonale vidět vývoj a charakter postavy vzhledem k té problematice. Sice ano, jako nebudu lhát, bylo to předvídatelné a docela jakoby jsem věděla, že tahle postava se prostě zblázní a úplně jí přeskočí a všechno tady tohleto, ale jako bylo to docela jako hustý, nebudu lhát. I Kaori je vlastně zpočátku nahrazena postavou jménem Erika, která je právě místo ní jako první infikovaná tím plynem. Nevím, jak to jinak nazvat. Pozor, u toho strýčka, on se jmenoval Vteřinku? Já jsem se ztratila. Strýček Koyonagi. Nebyla použita právě do toho speciálního stroje. A jinak můžu říct, že ta postava té Eriky byla celku taková nic moc. Když jsme v tom přidávání těch postav, tak se ke Kaori přidá postava jménem Shirakawa. A počkat, jméno si nepamatuju. Tsushi, má toho tady napsat, jo. To tomu to přijímání, bohužel. A upřímně hned od prvního začátku padne do oka a přijde vám určitě sympatická. Je to takový ten typ postavy, která je prostě celku nic moc charakterově, ale okamžitě si ho oblíbíte, nevadí vám v ničem a je to celku taková ta nudnější postava, ale přitom jako dobrá. Jelikož právě trošičku ta postava nahradila Tadashiho v ději. Tak teď jsem si vzpomněla, ztratila se nám z Ovy postava jménem Yoshiyama, což byla právě asistentka toho strýčka. Už jak už jsem říkala, se nám prostě vyměnily postavy, tak už je to vzhledově k ději tato postava zbytečná a jsem ráda, že ji právě do toho anime nedali a že ji úplně vypustil. Když já jsem ji v manze měla teda ráda. Jinak v manze dojdeme do fáze, kdy jsou lidé infikováni a Tadashi najde cirkus, kde jsou infikovaní lidé používáni jako zvířata pro pobavení. V manze je tato fáze hodně rozvedená a rozepsaná, lomeno rozkreslená, ale v anime ne. Upřímně mě už to v manze tato fáze sama o sobě moc nebavila a jsem ráda, že právě v anime se s tímto moc nezdržovali. Co se týče animace, tak ryby jsou trošičku naanimované jinak než ostatní prvky, včetně postav. Plus ryby jsou animované dost reálně 3D animací, zatímco naše postavy jsou naanimované klasickým způsobem, což je 2D animace. Výjimka je ale ta chobotnice a když už jsme u toho, tak docela jsem zklamaná, že tam nebyla ta verliba. Co je zajímavé je to, že ty samotné stroje, ty nohy na těch rybách, jsou naanimované taktéž 2D animací oproti rybám a vytváří to takový pěkný kontrast. Upřímně, nebudeme si nic namlouvat, Junji Ito se s tím nikdy moc nepáral a nikdy nebyl nějakej, ty nedělal zrovna nějak extrémně hezký mangy. Jsem na oko příjemný příběhy. Samozřejmě anime je pro lidské oko více takové reálnější a přirozené. Jednoduše řečeno, prostě co si budeme říkat, je to nechutný. Jakož jakmile dojdeme do té fáze, kdy vlastně už se začínají infikovat i lidé a začínají se vlastně do těch strojů chytat i lidi, tak bych toto skutečně doporučila jenom pro silné žaludky. A to stejné i ve věkové kategorii. Už já jsem se na internetu dočetla, že tady tohleto anime je prosím vás od 20 let. Jako proč ne, že jo? Ale upřímně myslím si, že to je až moc, já bych to klidně dala i od 18. Co tímto chci říct je to, že kdybych na to měla nechat dívat se mýho 12-letýho bratra, tak rozhodně ne. Takže myslete na to, až se na to budete dívat. Sečteno potrženo. Ova gyo, manga gyo, ova ryby,
manga ryby, útok z hlubin. Jo. Jestli si pamatujete, co jsem ve videu o jednodílných mangách říkala o manze ryby, tak to, že konec pro mě v manze nebyl něco extra. A pro mě to bylo takový dost nedostačující. A ano, zatím si pořád stojím. Ale na druhou stranu zase u Ovy jsem byla s koncem naprosto spokojená. A upřímně já to nechápu. Myslím si, že to bude asi spíš skrz ty charaktery, že se to vyměnilo. Upřímně způsobem, jakým Junji právě ukončil tuto mangu a jakým způsobem byla ukončena ta Ova, si myslím, že jsem byla s tím koncem naprosto spokojená. Způsobem právě, jakým Junji ukončil tuto mangu a způsobem, jakým právě se ukončila ta Ova, mi to přijde naprosto dostačující právě v té Ově oproti manze. Ově je ten konec naprosto přesně odůvodněný, proč se to vlastně muselo stát, co se tam vlastně děje během toho, abych řekla ten konec vůbec, jak to dopadlo. Ti infikovaní lidé, kteří jsou vlastně v těch strojích, ovládli vlastně celou planetu, nebo prostě zamořila se úplně celá planeta. Všichni ti, kteří jsou zdraví, těžko říct, teďka žijou na moři, což je ten paradox, jako že ryby přišly z moře, my musíme na moře. Je to docela funny, no, co si budem. Mně jediný, co si myslím, že je nedomyšlený, je to, co tam do háje budou jíst. Co tam do háje budou jíst, když v tom moři nejsou, není nic. Všechny ryby prostě šly na povrch, na zemský povrch. Co tam jako budou jíst? Zatímco v manze Tadashi skončil, no prostě jak skončil. Ano, manga je hold manga. A anime OVA je prostě hold OVA. Mě snažila jsem se zase být prostě objektivní, stejně jako předtím, ale za mě OVA mi na 100% vyhovuje v konci oproti manze. Co si musím stěžovat je to, že v OVA jsme se prakticky řečeno nedozvěděli nic nového o Kaori, což mi docela chybělo, když je to hlavní postava, tak bych chtěla k ní vidět něco víc. Manga mi zas vyhovuje spíše v průběhu toho děje, vlastně kde Tadashi prostě musí bojovat proti těm rybám a musí přijít na to, jak ty stroje fungují. A prostě chápeme se. Za mě je spíše lepší ta manga. Ale ne o moc, já osobně si myslím, že to OVA není nic strašného. Není sice nějak dokonalá, i tak je to prostě, myslím si, že dostačující a nedělá to vůbec žádnou ostudu manze. Za mě je ta OVA asi na takových 65%, spíše k 70%, ale určitě vyhrála manga ryby. Manga, prostě. Na jednu stranu je to logické, ano, jelikož manga je prostě to hlavní a manga je ta předloha. Myslím si, že ta OVA jako doplněk k tomu není taky špatná. Tak jo, to už by bylo všechno k videu o jednodílných mangách. A slibuju vám, že k tomuhle videu už se nebudeme vracet, protože už o tom nechci mluvit. Takže jo. Pokud se vám video líbilo, hoďte like, pokud se vám hodně líbilo, hoďte odběr, klikněte na zvoneček, dole v popisku máte moje sociální sítě. Já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Pohodě, já počkám. Nikam nespěchám. Nikam. A jak se máte? Co děláte? Například čekám, než ten magor tam něco dobrousí. Hele, teda oproti minule, kdy jsem teda popisovala stačí jen zabít, tak docela jako jsem si vystačila s třema papírkama. Což je docela jako hustý. Jelikož si prostě tu mangu pamatuju. A už! Dobrý. Rychle jdem to natočit.